Krásný den, vážení a milí posluchači, vítám vás u Bleskových zpráv. Dnes máme 15. dubna 2020 a vy uslyšíte zprávy ze studia Kladno. V té první části si dáme europoslance doktora Ivana Davida a jeho příspěvek, který uveřejnil na sociálních sítích. Turecko prodloužilo vojenskou službu a vojáci odesílají migranty na pobřeží. V Turecku je v plném proudu příprava námořní invaze migrantů do Řecka. Turecký ministr vnitra Süleyman Soylu nařídil vyklízení internačních táborů pro migranty. Včera večer bylo armádou vyklizeno zatím 9 uprchlických táborů v různých částech země, některé až na hranicích se Sýrií a Irákem. Vojáci migranty pomocí autobusů, které najala vláda, převážejí na pobřeží. Podle satelitních snímků armáda migranty sváží na turecké pobřeží na místa, odkud je to lodí blízko na řecké ostrovy. Podle řeckého serveru pronews.gr jsou v přístavech a v letoviscích naproti řeckým ostrovům připraveny desítky tisíc migrantů. Tentokrát je však situace ještě vážnější než před měsícem, kdy v řecké oblasti Evros probíhaly střety mezi řeckými pohraničníky a migranty snažícími se dostat do Evropské unie, které v pokusu o proražení blokády podporovala turecká armáda. Včera turecký ministr obrany Hulusi Akar na návrh generálního štábu rozhodl o prodloužení vojenské služby 53 tisícům vojáků v základní službě. Vojna byla končícím vycvičeným vojákům prodloužena zatím o měsíc. Další prodloužení může následovat. Turecké ministerstvo obrany to oficiálně zdůvodnilo potřebou chránit vojáky proti COVID-19. Návrh již schválil i turecký prezident Recep Erdogan, který je vrchním velitelem armády. V Turecku bylo ke včerejšku oficiálně evidováno více než 60 tisíc nakažených koronavirem. Úřady oficiálně přiznávají asi 1200 zemřelých na tuto infekci. Situace je však podle lékařů pracujících v Turecku mnohem horší. Nemocnice jsou přeplněné a řadě infikovaných se nedostává péče. Počet nemocných je tedy zřejmě mnohonásobně větší. Infikována je i značná část migrantů, které autobusy pod dohledem armády sváží na pobřeží. Řecké tajné služby varují, že při spuštění námořní invaze mohou nakažení migranti působit jako biologická zbraň. Cílem jejich vyslání do Řecka může podle tamního ministerstva obrany být nakažení strážců hranic a civilního obyvatelstva. V Řecku se zatím s pomocí karantény daří držet nízký počet nemocných. Podle úřední evidence bylo včera potvrzeno testováním 2100 lidí, z toho 100 jich zemřelo. Přípravu námořní invaze migrantů zaznamenal i německý List Die Welt. Alfred Heckenberger ve svém článku dospěl k závěru, že Erdogan chce z EU vydírat ještě více peněz. Připomíná, že Evropská unie mu sazbu migračního výpalného letos již jednou zvýšila při březnovém pokusu o potlačení migrantů do Řecka pozemní cestou. Před měsícem dostalo Turecko přidáno 1,3 miliardy eur. V článku Erdogan posílá tisíce migrantů opět do EU. Die Welt připomíná hrozbu tureckého ministra vnitra Süleymana Soylu, který po vyklizení pozic před řeckou řekou Evros pohrozil, až skončí epidemie korony, nezabráníme migrantům v návratu na turecko-řeckou hranici. Epidemie zdaleka není u konce, ale zdá se, že ministr vnitra už svou hrozbu nyní provádí. Autobusy převáží migranty ke Středozemnímu moři, aby se mohli přeplavit na jeden z řeckých ostrovů. Turecko se nyní snaží vyvíjet tlak na Evropskou unii na této nové trase, konstatuje Die Welt. I podle německého zpravodaje z místa je tento postup s ohledem na koronavirovou krizi vysoce nebezpečný. Řekové jsou si nebezpečí dobře vědomi. V neděli Řecko posílilo lodě pobřežní stráže dalšími plavidly vojenského námořnictva. Pobřeží Turecka byla vyslána velká část vojenských lodí. Zatím se jim daří vracet zpět do Turecka všechny
čluny, které se vypravily k řeckým ostrovům. Řekové je odmítají vpouštět do svých pobřežních vod s odůvodněním koronavirové krize. Všichni námořníci však vědí, že tohle je teprve začátek. Něco jako průzkum. V Česku se nárůst COVID-19 již třetí den drží pod 100 případy. Aktuálně Česko hlásí 6151 nakažených. Situace s novým koronavirem a onemocněním COVID-19 se v České republice lepší. Již třetí den se počet nových případů drží pod 100 nakaženými. V úterý přibylo pouze 280 případů a Česko aktuálně eviduje 6141 nakažených. V nemocnicích dosud zemřelo 163 lidí. Naopak 676 nakažených se uzdravilo. Česko stáhne žalobu, kterou podalo na Evropskou komisi kvůli dotacím pro Agrofert. Česká vláda podala dříve žalobu k Evropskému soudnímu dvoru. Důvodem byly pozastavené dotace pro holding Agrofert. Martin Smolka, vládní zmocněnec pro zastupování státu před unijním tribunálem pro irozhlas.cz, sdělil, že Evropská komise rozhodnutí zrušila. Trump promluvil o pozastavení financování WHO, Světové zdravotnické organizace. Teď na to není čas, namítají v OSN. Prezident USA Donald Trump oznámil, že Washington pozastavuje financování Světové zdravotnické organizace podle názoru generálního tajemníka OSN, však teď není čas na podobná rozhodnutí. Podle Trumpova tvrzení WHO včas neposkytla potřebnou informaci a neřekla světové veřejnosti pravdu. WHO nedokázala splnit tuto svou hlavní povinnost a musí být pohnána k odpovědnosti. Je to už na čase po všech těch desetiletích, prohlásil Trump. Šéf Bílého domu obvinil organizaci z toho, že neověřila důvěryhodné informace z Wuhanu, které odporovaly oficiálním informacím čínských úřadů. Existovaly důvěryhodné informace o možnosti přenosu infekce z člověka na člověka v prosinci 2019. Mělo to WHO podnítit k tomu, aby tato fakta ověřila, aby z toho udělala neodkladné závěry. Dolar jsme změnili v toaletní papír. Investiční expert varoval před vládními opatřeními. Centrální banky a monetární politici na celém světě spouští obrovské záchranné operace, aby bylo možné zastavit pád globální ekonomiky na pozadí důsledků boje s koronavirem. Trochu drahá sranda, ještě k soše maršála Koněva. Zastupitelstvo Prahy 6 za koníček Ondřeje Koláře. To je demontáž bronzové sochy, doplňkových cedulí, transferu do depozitáře. Zaplatilo 275 tisíc korun. Sochu má v současné době v držení firma, která se nachází v Měšicích. Jinak jde o soukromý placený depozitář, který si účtuje měsíčně za uložení sochy 12 000 korun, zřejmě od Prahy 6, inu trochu drahý koníček. Po nečinnosti a trapné neschopnosti pomoci zemím postiženým koronavirem 16. dubna Evropský parlament zahajuje mimořádné zasedání s cílem vytvoření systému k posílení pravomocí a nezávislosti ve vytváření skladování kritických zásob klíčových medikamentů, ochranných prostředků a výzkumu, včetně vývoje v oblasti přenosných nemocí ve stylu civilní obrany a stanovení priorit pro potlačení zdravotního problému. Další byrokratický výplod za peníze daňových poplatníků a neb nic nového pod sluncem.
Americký časopis napsal o v uvozovkách ropné pasti pro Trumpa. Nedávná dohoda OPEC plus o snížení těžby ropy zahnala prezidenta USA Donalda Trumpa do pasti, píše časopis The American Conservative. V článku se zdůrazňuje, že americký předák si dosažení dohody dává za zásluhu a odvolává se na to, že právě on dokázal Mexiko přemluvit, aby ustoupilo. Nicméně autoři článku označili Trumpovi úspěchy za iluzorní, protože nemůže slíbit snížení těžby ropy v USA a není schopen přispět znatelným přínosem ke schématu snižování světové těžby ropy. Časopis předpokládá, že americké ropné společnosti budou i nadále zažívat krizi na pozadí nadbytečné nabídky na světovém energetickém trhu a mnohé z nich zbankrotují, což může vyprovokovat v USA krizi horší, než byla v 30. letech. Autoři se domnívají, že podobná situace zahání Trumpa do ropné pasti, což donutí amerického předáka k tomu, aby požádal o pomoc jiné země výměnou za zmírnění nebo částečné odvolání sankcí, mimo jiné vůči Rusku. Vážení a milí posluchači, to byla poslední zpráva dnešních bleskových zpráv, které ve druhé části byly ze zdroje sputnik.com. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů a brzy naslyšenou.